Dobrý den. Vy jste Rose? Ano, šlo by to nějak rychle. Jo, tak pojďte. Tak jo. Tady si vlezte do toho. Co to je? Vlezte si tam prostě. Tak jo. A jak? Asi takhle ne, co? Hele. Tam něco vybouchlo. Hustý. Toho si nevšímejte. Tak. Dělej, já už chci být. Tak, a už jste hotová? Ještě tady, ne? Ne. Já, ale tady jsem na vrtání zubů. Aha, tak si lehněte. Kde máme ten přístroj divnej tady? Tak. Au! Tak, hotovo. Je to dobré. Ne, zaplatím vám mamní korunu. Ej! Ne, Stojte! nebudu stát. Hej, kde jste? Kudy se...